Tak komu se zase nechce stát frontu? No jo. Víš, až do křižovatky je, tam to celý zablokuj. Samozřejmě, ano, jasný. My prostě tady počkáme. Politika nemiešať do toho, aby nás nenastrali. Si dělá prdel, ne, ty vole. Zmatené jak lesních včela. Přinášíme zprávu o stavu vody na českých tocích dnes v 7 hodin ráno. Vltava, České Budějovice 102 cm, průtok 13 krychlových metrů za sekundu, Modřany 119 cm, průtok 88.